Ahoj, dneska bude dušená zeleninka, čistě jenom na vodě. Růžičková kapustička, celer, květák, pórek a mrkvička. Je to všechno, co mi zbylo z dřívějšího vaření, a tak si z toho udělám večeři. Ahoj, dneska vlastně už jsem začala, že si k večeři připravíme dušenou zeleninku jen tak na vodě. Nejdéle ze všeho toho materiálu, co tu mám, se dělá celer z mrkví, takže jsem si ho už pokrájela na kastrol. Samozřejmě použiju opět moji oblíbenou žlutou sůl. Tak. Malinko pepře. Zapnu plotínku pod hrncem a zaleju vařící vodou z konve. Přikryju a nechám dusit. A postupně potom budu přidávat kapustičky, růžičky květáku a pokrájený pórek. Mrkev s celerem se povařili nějakou dobu. Tak teď přidám ten pórek. Je tam i ta světlejší, i ta tmavší část. Vůbec mi nevadí, že ta světlejší se rozvaří, protože ta tmavší, ta zase potřebuje delší dobu, aby se udělala. Takhle to tam pěkně celý vyklopím. I s tou světlou částí. A může se to dělat, jak říkám. Vůbec mi nevadí, že ta světla se v tom úplně rozplyne. A zhruba, jak dlouho se dělá ta tmavší část toho pórku, tak i stejnou dobu potřebuje tahle růžičková kapustička, tak ji tam přihodím taky. Přiklopím a budeme pokračovat v dušení. Všechno se nám to pěkně podusilo. Tak teď už poslední záležitost. Náš květáček, ten potřebuje nejméně času, takhle na růžičky. A bude za chvilku hotovo. Ta zeleninka se dá použít buď jako samostatné dietní jídlo k večeři, k obědu, anebo jako příloha k masu. Na všechny možné způsoby. Echt dieta jenom na vodě. Tak, tady máme podušenou zeleninku. Už je hotová. Takže vypneme plotínku. A máme nachystáno buď jako přílohu k masu, nebo jako samostatné jídlo. Úplně bez omastku, jenom na vodě. Dobrou chuť. A teď si nandám porcičku té zeleninky, co jsem si tady podusila. Tady mám talířek. Takhle si ho dám, aby mi to nekapalo okolo. Pěkně si naberu. Tak. Jednou nějaký květáček a kapustičku. To mám z celý ty zeleninky nejradši. Květáček a kapustičku. Tak. Mrkvičky jsem si tam moc nedala, koukám.
No jo. Z toho se nestřílí. Je tam taky mrkvička. Toto bylo kostrbatý teďko. Toto bylo kostrbatý. Tak tohle je dušená zeleninka, která se hodí jako příloha k masu. A nebo jenom tak samostatně jako dietní jídlo. Dobrou chuť!